vyrazil jsem se svým synem na oblíbenou řeku Labe, kde už jsme společně pár dní strávili. První výpravy už máme za sebou a tak jsem se rozhodl pro vás natočit a sestříhat krátké video, které zachycuje naší letní výpravu plného dobrodružství a krásných okamžiků, na který se jen tak nezapomíná. No, tak ty hodně.